69, Lander Rami, 17, Kosina Ondřej, 8, Michálek Pavel, 14, Havlíček Ondřej. Trenérem družstva domácích je Pavel Hluba, trenér licence A. Jako hlavní rozhodčí se nám dneska představí Roman Janda a Martin Zapák. Jako randový budou Kubička Lukáš a Moravec Tomáš. Jak jste si všimli, rozhodčí budou zápas budou řekit 4 rozhodčí. Thank you.
útočícího hráče Frankoviště. Yes.
6:36. Budoucí hráč Bruska Kutová, číslo 89, Vlašák nad Rady, budoucí trest, Sekáru. Čas 8:24. Vyloučen hráč Bruska Krnova, číslo 71, Tušenov Jan Michal, menší trest zdržování hry. Thank you.
ukázané uvolnění.
she was cool, she was red hot. I mean, she was stupid. And that time I read Johnny's grace. Well, this chick, I know when she slapped Johnny's face. Man, I was just gonna... Thank you.
Čas 19.59, vyloučen hráč družstva Krnova, číslo 19, vyloučen trest Podražení. Skončila první třetina utkání krajského mužů, skupina KRO, hrazi družství HK Krnov, HCR Podkorač Krnova B. Za utkání po první třetině 1-1. Thank you.
Hrvace Prodináky, utkání Horní Benešov Orlová, které se hrálo v 15 hodin, výsledek 5-9. Takže první semifinalistou je tým Orlové. Thank you.
zakázané uvolnění. Thank you.
v plném počtu. Love.
číslo 25, Pořád Michal, menší trest, hra Vysokou Horu. Oh!
Čas 38:15. Hráči družstva Pavlův Střelec, hráč číslo 12, Rosetka, asistence, hráč číslo 20, Sisera, hráč číslo 14, Vůček Stavokáru, 1-4.
Čas 46:40. Vyloučen hráč družstva Porubí číslo 44. Thank you.
tebe pozbují, pojďme do toho všichni. Ne, ono tam je asi ticho, světí, vole! Thank you.
Yeah!
58. Vyloučil hráč družstva Karlova číslo 9, Halva Zdavy, menší trest podražení. Thank you.
znamená ty čuráku jeden? Čuráku! Počkej, až se nám dává příště,